Teď kdo tohle dokáže, tak je borec. Kdo má rád tohohle youtubera, tak je taky borec. Tohle. Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí. Počkat. No, já tady můžu najít. Na tohle, tak jste borcí, protože já ho úplně miluju. Tohle. Tak čau.